Vážení přátelé, kamarádi, spolubojovníci a milí diváci, dnes vám ukážu jiné použití horolezeckého lana. Ještě bublinky jdou vidět. A větší díra tu není? Tady je 13. Ale já to zkusím ještě, jak se to naplnilo, aby to šlo líp vytáhnout a pustit to dál. Jak to vytáhnu, ještě nafilmuješ, jak to budu vytáhnout. Tak to bude až večer, ne? No, ne, ale teď to musím vytáhnout hodně dál ještě. Ty furt točíš? Jo. To dojde pasek. No a zažen se s tím člověk. Já to nechci rozbít. To nerozbije. A už to tu... No už to jede. A teď to jde trošku dolů. Super. Fakt na bublinky. Vypadá na těch 10. To si myslím, že bude super. Jsem měl dělat uzle. No a teď to uděláme tak. Tady to tady dáme. Tady to necháme takhle. Když už mají teď máno, namáhne stejně. Co si to uvážeš, ne? O žebřík? Žebřík, no. Jedně je o žebřík. No. Ale to hodím pod vodu a potom to jenom vytáhneme. A nebo měli jsme na palubě lodi udělat, pod palubí bar, tam nabízet potapěčů. No. Děkuji za pozornost a ahoj někdy příště.